Zdar lidi, tady Doč, Dneska je neděle a to znamená, že vybereme dalšího vítěze v naší soutěži na Firestorm 40 000 goldů. Nezapomeňte, stačí lajkovat, sdílet, komentovat, odebírat a zvonečkovat úplně všechny videa a zúčastníte se bez problémů soutěže a budete hned o poznání bohatší. Takže dneska to bude video. Uh, Battlegrounds 27. Priest, takže pokud jste tam dali váš koment ve standardním formátu s hashtagem doj.cz, můžete se radovat, protože máte šanci jedna z 25. Jedna z 25, abyste vyhráli. Tak jo, nebudu vás napínat, protože na mě čeká Slaň Štrudla a bude moc dobrý. Je tam nivá gouda, jo, šunka, potom nějaký úzený, jo, ty vole, to bude dobrý jako hovado. Takže a jdeme na to. Tři dva, jedna, jedem. Tak, lítaj jména, lítaj jména, lítaj jména a vyhrává... Vyhrává šestotazník. otazníků. <laughs> uh, hashtag dojdeš se celkem se mě nabudil, jdu si dát taky BGčko. Gratuluju, heš, gratuluju šestotazníků, neznámýmu vítězi. Ozvi se mi v komentáři, u tohohle komentáře se mi ozvi. Zároveň mi napiš na Facebook, tvoji postavu ve vovku a já ti pošlu ty goldy nebo případně se sejdeme a předám ti je osobně. Tak, uh, gratuluju vítězi, kdo nevyhrál, nebuďte hysterický, příští týden losujeme znova a dalších 40 tisíc může padnout zrovna na vás. Tak jo, to je ode mě všechno, zatím se mějte, já jdu žrát Štrudl a čus.